Cesta na nahoru na rotundu není vůbec snadná, je to jedna z nejobtížnějších cest. Je prudce do kopce, je perfektně značená. Je perfektně značená, ale je to opravdu stoupak, není to pro každého. My jdeme přímo z Regetova. No a je to opravdu takový sešup, respektive stoupák. Slyšeli jste vlka? Králem těch hřbitovů Dušana Jurkoviče v Nízkých Beskydech je bezesporu hřbitov na Rotundě. Tak se jmenuje ten kopec, kam jsme se vyplazili z osady Regetov. Hřbitov lze nazvat také český, protože je tam opravdu spousta Čechů. Je to docela náročná túra, tady asi málo kdo z našinců zavítá. Pojďte se podívat. Dnes jsem potkal dvě vandračky, které šly právě tímto směrem, možná, že je tam potkáme. Sami uvidíte potvrzení mých slov o tom králi. Jednak je to nejvýše položený zřejmě hřbitov, kromě toho Malostovu. Malostov. A jednak je v skutku impozantní. Kdysi, když tady nebyl les, tak vlastně vévodil celému tomu kraji. Tedy ty jeho věže. Řekněte sami. Se ani nevejde do záběru. Nádherně opravený.
Podívejte na důmyslnou tu branku, kladku. Tam na tom prostředním, na té prostřední věži dole na pískovcovém kameni kvádru, který tam je nápis v němčině, pod ním je neumělý polský překlad. A ten nápis říká něco ve smyslu: neplačte, že ležíme tak daleko od lidí. Četné bouře nás tady již překvapily. Potrápili. Přesto nás však velmi často budí včasně ranní slunce. A jako první zažíváme jeho blaženost.